Hezký dobrý den. Mé jméno je Tomáš Rigl a já bych vás moc rád pozval na kurz osobní vize. Možná si teďka říkáte, proč zrovna vám by nějaký kurz osobní vize mohl být nápomocný. Proč zrovna vy byste si nějakou osobní vizi měli vytvářet. Osobní vize nám pomáhá nastavit v našem životě směr. To znamená, víme, kam směřujeme. Ale také nám pomáhá zjistit, kdo jsme a co vlastně ve svém životě chceme. Popíšu vám to na jednom příběhu. Představte si dva kapitány. Jeden kapitán nemá vizi a ten druhý kapitán má vizi. Oba mají nádherné lodě a je nádherný sluneční den. Pojďme se podívat na toho bez vize. Ten s tou lodí buď to může kotvit v přístavu, ale k tomu se lodě nestaví, anebo se může vydat na moře. Pokud se vydá na moře, tak to může vypadat jako loď bez kormidla. To znamená, pluje si kam chce, anebo se točí stále na místě. Pojďme se podívat na kapitána s tou jeho jasnou vizí. Kapitána číslo 2. Ten kapitán ví, kam pluje. Ale mnohem důležitější než ten cíl je pro něj ten zážitek. To znamená, on si tu plavbu samotnou užívá. On ji má rád. Ale hlavně, on sleduje vítr. To znamená, když ten vítr začne foukat, tak napře plachty a nechá fouknout ten vítr do plachet. A pokud je bezvětří, tak buď to odpočívá, anebo zapne motor, aby se dostal tak, kam chce. Který z těch dvou kapitánů jste vy? A který z těch dvou kapitánů chcete být? Pojďme se podívat na to, co se na tomto kurzu dozvíte. Tento kurz je rozdělený do třech částí. Ta první je 8 klíčových otázek, které vám pomáhají tu vizi vytvořit, ale také zjistit, v čem jste dobří, vaše silné stránky, vaše hodnoty, věci, které vám dávají smysl, věci, které vám nedávají smysl, a tak dále a tak dále. V té druhé části se podíváme na 3 pomocníky, které vám na té vaší cestě pomohou. To znamená, jakým způsobem se motivovat a vydržet být motivován, motivována. Ale také, jakým způsobem pečovat o svoji energii a taky jakým brzdám se vyhnout, které vás na té cestě mohou potkat. No a v té třetí části se podíváme na realizaci té vize, protože velmi smutné je, když si tu vizi vytvoříte a šupnete ji do šuplíku. Právě třetí část napomáhá tomu, abyste tu vaši vizi žili. Možná se ptáte, proč do podobného kurzu jít právě se mnou. No, já jsem ve svém životě měl taky cíle a zjistil jsem, že ty cíle nebyly pro mě. A taky jsem dělal spoustu aktivit, jako například práci jako marketák anebo studium doktorátu. Ale zjistil jsem, že mě ty věci nebaví. A tak jsem zase začal pídit o tom, co mě baví, co mi dělá radost. Navštěvoval jsem kurzy, přednášky a byl jsem na ročním koučovacím výcviku. A vytvořil jsem si osobní vizi. A do této osobní vize mimo jiné spadá i to, předávat tyto informace dál. Tak se ptám, půjdete do toho se mnou?